Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si společně připravíme citronový chlebíček. Jdeme na to. Nejprve si do kotlíku dám máslo. Může být změklé anebo klidně takhle rozpuštěné. Přidáme cukr a necháme vyšlehat. Jakmile máme máslo vyšlehané do běla, přidáme vejce. Raději postupně. A šleháme do pěny. Vejce s máslem a cukrem máme vyšlehané. Postupně budeme přidávat tyto suroviny. Nastrouhanou citronovou kůru. Kypřící prášek do pečiva. Mouku. Zamíchám. Přidáme také ještě špetku soli a citronovou šťávu. Nádhera. Jak se říká, v jednoduchosti je krása. Tady přede mnou je forma, kterou jsem vymazal máslem a vysypal moukou. Připravenou hmotu do ní přemístím. A takto připravenou formu s těstem vkládám do předehřáté trouby. Já peču na horkovzduch 165 stupňů a protože ta formička je poměrně velká a plná, tak budu péct takových 40 až 45 minut. Potom samozřejmě vyzkouším špejlí. Citronový chlebíček máme pečen. Po vyklopení z formy ho necháme vychladnout a následně ještě potřeme polevou. Polevu připravím z cukru moučka a citronové šťávy. Dávejte vždycky pozor při přípravě tady té polevy, abyste ji neměli moc řídkou. Ono to vypadá, že té šťávy je málo a cukru hodně, ale ono je potřeba opravdu jenom málo šťávy, abychom naředili velké množství cukru. Následně rozprostřeme polevu jednoduše lžící. Máme hotovo. Citronovou polevu necháme zatuhnout a můžeme krájet a servírovat. Já musím říct, že tady k tomu citronovému chlebíčku si ještě velice rád dávám nějaký tučný, třeba řecký jogurt, anebo zakysanou smetanu. Děkuji za pozornost, mějte se krásně, tady na tom chlebíčku si určitě pochutnáte. Každý týden připravujeme nové recepty. Odebírejte novinky z našeho YouTube kanálu a žádný vám neunikne.